Johan Kopstály, ty Petr Klíčová, Pohanko, vstávej, protože si vzpomeneš, jednou to vědět budeš, ty Petr Klíče, jsou ty tajemný lesní a potůčkový klíče, který tě k nám přivedli, ba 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 ba, před 7 lety, pa di da di da di da, v lesích a v horách, ho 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 ho. Tak vstávej a otvírej pohádkový klíče. Ahoj.